Dneska to bude velmi rychlý, krátký video, protože bych vám chtěla něco představit, něco, co jsme dodělali právě dneska. Je to online kurz na tyhle ty plavky. Ty plavky jsem si vlastně já před lety vymyslela pro sebe, protože se mi hrozně líbí ty trojuhelníčky, ale protože mám velký prsa, tak se mi do toho prostě, tak se mi do těch trojuhelníčků prsa nevejdou, takže tenhle střih je a priori na někoho, kdo chce mít tyhle ty trojuhelníčkové plavky a má prostě větší prsa. Vidíte, že ty plavky jsou tady nařasený, je to právě z toho důvodu, aby se do toho ty prsa vešly a tady, tady dole mají ještě takovej pásek, aby ty prsa prostě nepropadly, protože pokud tam bude jenom ta kanička a máte prsa prostě větší, tak vám prostě propadnou dolů. Já jsem vymyslela pro sebe a teď to teda s váma sdílím na online kurzech. Ten kurz tam je postupně krok za krokem, tak jak se to dělá. Ten střih tam děláte na ty kalhotky, je tam podle vašich oblíbených kalhotek a je tam ten technologický postup. Ještě bych tady chtěla říct, že ty plavky jsou teda počívkovaný. Já prostě používám počívkované plavky, to znamená, jsou počitý. Já vám tady pak ukážu tu počívku. Takhle jsou vzadu opravdu jakoby na šňůrky. Vidíte, že tam jsou i koncovky, aby to fakt bylo hezký. Já vám samozřejmě dám odkazy, kde ty koncovky koupíte, nebo kde je kupuju já. Samozřejmě můžete koupit kdekoliv jinde. Ty kalhotky nejsou až tak složitý, samozřejmě ta podprsenka je trošku náročnější, ta podprsenka je taky počívkovaná, ty košičky jsou počívkovaný. A tohle je teda z dvojitý plavkoviny, je na to potřeba tato silikonová gumička, kterou já teda kupuju v velkou obchodě, já ji kupuju ve VTC, ale co vím, tak ji měli třeba i v APEDu, kde já kupuju i plavkoviny. Je to bývalý APED, teď nevím úplně, jak se to jmenuje z hlavy. Je to Bořibojova 17 Žižkov, většina to zná. Takže tahle silikonová gumička vlastně do nohaviček u kalhotek, do pasu já dávám vyšší gumičku, 1,5 cm až 2 cm, aby to prostě líp drželo, ono nám to trošku stáhne bříško. A je to klasická normální guma. Je tam použitá, ona nebude vidět, ale je takhle použitá. A já teda plavkovinu i počívku do plavek kupuju v APEDu, protože tam mají takovou tu pevnější plavkovinu, takže tohle je plavkovina z APEDu. A takhle vypadá ta počívka do plavek. Je to taková speciální počívka, já kupuju tenší, mají tenší a silnější, tak já koupuju tu tenší. A na tom online kurzu to máte vlastně celý i se střihem, s postupem. Samozřejmě, když máte prsa větší, tak v tom online kurzu, jako ve všech online kurzech, jsou bonusový videa, na co si máte dávat pozor a případně jak postupovat, když samozřejmě ten rozměr máte velký, ale opravdu v tom kurzu je to vysvětlený, samozřejmě na mých mírách, ale pokud budete postupovat poměrama, tak jak tam postupuju já, tak to nemůžete zkazit. Takže tyhle ty plavky teď na online kurzech, taková moje, něco, co je opravdu prostě mýho, něco, co jsem si fakt vymyslela od první čáry. A já teda plavky ráda nosím, ráda je šiju, tak doufám, že vás to třeba zaujme a že si ušijete prostě spoustu plavek, protože na tyhle plavky potřebujete cca půl metru látky. Teda APEDu musíte koupit minimálně metr, protože to je velkou obchod, ale stačí vám půl metru látky a můžete si našít prostě mnoho plavek. Takže tohle dneska, tohle jsme dodělali, já z toho mám obrovskou radost. A protože jsem s tím strašně otálela a vlastně jsem to chtěla, takže je to venku. Je to hotový a můžete přes léto se zabavit tímhletím a obšít takhle prostě klidně jako celou rodinu. Takže mějte se krásně, přeji vám krásný dny a díky, že se díváte. Takže čau. Ještě jsem se rozloučila, ale ještě jsem chtěla říct, že já ty plavky v tom online kurzu šiju celý na tomhle tom nejjednodušším stroji. Takže nemusíte mít overlock, nemusíte mít žádný speciální nitě, nemusíte mít nic speciálního, stačí tenhle ten
úplně nejjednodušší základní stroj, který má Entl. A troufám si říct, že s trochou trpělivosti to už je téměř každý. Takže teď úplně definitivně. Čau.